začínáme v Hostivaři a už brzo. A strašně vás, rádi vás tam pozveme. No, tak ten pohodě, nechci být ven. Pardon. Tohle je Ondra, který vás přivítá na workshopech o pražení. Rozhodně nejsme žádný králové, neumíme to tak jako například Double Shot, který milujeme, zbožňujeme a jsou to naši učitelé. Ale to, co chceme, je, abyste k nám kdykoliv mohli přijít a podívat se na ty procesy, podívat se na to, jak vlastně se z toho zeleného zlata stává to hnědý zlato, který milujeme a který pijeme. Jednoduchý workshopy, ve kterých si ukážeme třeba, jak chutná přepražená káva, jak nedopražená, jak poznat nějaký defekty, jak poznat bake profily. To, co by každý vlastně uživatel měl vědět, znát a umět si vlastně vybrat dobrou kávu. Tak potom vás budeme hrozně rádi zvát nejen na tyhle věci, ale taky na pravidelný jednou takhle za měsíc neděli chillouty, ve kterých pustíme smyčku hvězdných válek, zahrajeme si ping-pongový turnaj a pozvem třeba tamarin tree, který jsou venku a uděláme si prostě hezkou neděli. Takhle bychom chtěli být, abyste nás chápali. Nejsme uzavřená pražína ve svým kotlíku a říkáme jenom kup si to a nech mě bejt, ale chceme tady bejt pro vás. Tak to je vlastně naše filozofie. Chceme tady bejt s váma a užívat si to. A proto jsme dneska tady. Nejsme vážní, protože my jsme si to určitě úžasným lidem, kteří tady jsou a nabízejí ty úžasné kávy, nemohli dovolit. Jsme tady proto, abyste si s náma užili hezký čas. Prosím, máme pro vás takový workshop. Tady je nastříhaný papír, ze kterého si můžete složit kornoutek. A až si ho složíte, já to třeba neumím, no. Zdeněk říkal, ať žádný kornoutky neukazuju, protože mně to fakt nejde. Ale a nějak takhle... Vyndejte YouTube a ukažte nějaký workshopy, prosím vás. Je tady nějaký dekoratér? Nějak takhle se skládá? Jo. Skládá se takovýhle hezký kornoutek, jo. Který udělal Zdenda samozřejmě. Dole se to zahne, zatočí. A potom si tady, prosím, pěkně můžete natočit. Tady si můžete natočit 20 gramů. Opravdu 20 gramů, jak nadajoval zde náš technický poradce. Zde někdy byl. Zde prosím, prostě hodinový kručiček na to. Tak to vždycky dobro nebude. Vypadne. Je, 19,5. Zavřu si to, vyfotím si to a potom si zítra udělám skvělý drip nebo cokoliv, co máte rádi z tohohle kafe. Je to tady pro vás. Dobrý. Mělo chuť na sladké, teda jsme vzátko, protože candy cane to jsme my. My jsme vzátka a jsme tady pro vás.